Jaký to krásný zápas slunce. A k tomu nám začalo dokonce pršet, no dneska to nebude moc dobrý. Dneska si totiž postavíme další továrny. Máme už tři, jedno na Vinurevu, druhý na olevy a třetí na dřevo. Takže si myslím, že je čas si postavit další. A jelikož tady mám dva vozíky, tady ten jsem si koupil nově, jelikož už by to chtěl nějaký větší vozík s větší kapacitou. Tady máme třtinu cukrovou a tady máme řepu. Obě dvě plodiny dneska využijeme na továrnu. Dneska bych si chtěl postavit dvě továrny, tak uvidíme, jestli to dopadne. Bohužel jsem tady nestihl ještě sklidit tady ty dvě pole, jelikož nemám to kam dávat, takže bohužel to budu muset udělat za kamerou. Každopádně dáme tu produkce a my si tady budeme chtít, tady dáme si tu už pekárnu. Ne, počkej, pekárna to nebylo. A jo, vlastně tady, já jsem zapomněl, že bavlnu vlastně využijete i na to. Na tohle, já jsem to prodal, no sakra. Ty jsi blbej. Na to jsem úplně zapomněl, jinak bych se chtěl podívat, za kolik bychom to prodali, tu tkaninu, ano. No, docela za hodně, tyjo, to jsem udělal chybu, tyjo. To jsem v minulém videu řekl špatně, já jsem řekl, že se bavlna dá jenom prodat a to je všechno. Ale úplně jsem zapomněl, že se to dá krásně takhle i dát sem a to udělat tkanina. No ale jako první budeme chtít určitě postavit tady cukrovar, jelikož potřebujeme cukr na náš velký projekt, jak už jsem říkal, tady pekárnu. Cukrovar není zas tak malá budova, takže bychom to teoreticky mohli dát někam sem. Tak nějak takhle ještě tu dáme asfalt. No a rovnou to můžeme využít a rovnou tam můžeme dát tady ty dva, tady ty dvě plodiny. Dneska to vypadá, že budeme jenom tady dělat v dešti, jelikož dneska je poslední den, kdy to můžeme sklidit a nechci přijít o takové množství cukrové třtiny i řepy. Koukám, že terén se mi tu zase nějak úplně divně udělal, což je perfektní teda. Tak, jedna teda várka tam je, teď zase tu druhou, ale větší. A nevím, možná tady ten vozejk prodáme a koupíme nějaký další větší, jelikož už by to fakt chtělo nějaký větší vozejky. Sice ten traktor to dává jen tak, tak což bychom ho měli taky už upgradeovat. Už bychom si mohli koupit nějaký větší. Tak pojď, cukrová třtina, teda vlastně řepa. Tak a ukaž mi to, kde to máme. Tady, no tak pojď, jo, máme tu cukrovou řepu i třtinu, no. Moc to nežere, což je dobrý, aspoň se toho tam vejde co nejvíc. Odřezek cukrové řepy teda nemáme, ani nevím, jak to mám jako udělat, ale každopádně máme tu cukrovou řepu i třtinu. Takže tady dáme aktivovat cukr a z cukrový třtiny taky. Ať nám to generuje hodně, hodně cukru. Myslím si, že to nám bude na chvilku stačit. Myslím si, že už nemusíme teď dělat nic závažného, jelikož teď budu hlavně chtít sázet nějaký obilí, pšenici, tohleto. Jelikož jako další tady produkci, tu máme krásně obilný mlýn, kde z toho budeme dělat mouku. A to na náš projekt, což je tady pekárnu, taky potřebujeme mouku. A chce to čirok, pšenici, tamhle to nevím, co je, oves a to poslední, co? Jo, ječmen, jasně, no, takže pšenice, ječmen, oves a čirok to chce, takže to teď hlavně budeme sázet. Takže jako další si tu dáme samozřejmě obilný mlýn, jelikož pšenici myslím si, že máme, oves možná taky, čirok máme určitě, takže si myslím, že to klidně můžeme takto dát. Tak a rovnou zase sem dáme nějaký ten asfalt, ať to vypadá nějak hezky. Tak a myslím si, že rovnou tam můžeme něco nasypat, ať se to dělá. Už se na to tu krásně, je počkej, je, já jsem odpojil, já jsem omylem odpojil tady závaží. Tak, čeho máme víc? Víc máme ovsa. Ovsa, ovesu, ovsu, jak se to říká? No to je jedno, každopádně dáme to spustit, ať se to naplní. Oves mám pocit, na nic nepoužíváme. Teď se bude, tyjo, těžký vyznat, jaká továrna je jaká, na co, tyjo. Tak, každopádně to vysypeme takhle sem. Tak a ukaž mi to, pšenice, mouka, ječmen, tady oves, mouka. No to je asi jedno, jakou mouku dáme, ono to asi bere všechno. Každopádně toho budeme potřebovat sakra hodně. Takže dáme teď konc oves, mouku. Tyjo, dneska fakt počasí na pracování vůbec není. Teď musíme vyložit tady toho kulišáka, jelikož už je plný. Tento vozek je sakra, ale sakra
malej na to, co on spotřebuje. Takže v příštím videu asi bysme upgradeovali stroje. Tak, hezky to vyložíme. Teď už aspoň můžeme to rovnou vykládat a nemusíme tady čekat. Tak, až skladíme tamhle tu cukrovou třtinu, tak já tam zasadím něco jiného. Zasadíme každopádně i bavlnu. Nebo počkej, možná bavlnu nebudeme potřebovat. Jelikož my tu krásně máme vlnu a ta se taky počítá. Když si tu dáme tu přádelnu, kde je? Tady, tak ano, ono to chce i vlnu, i bavlnu, takže vlastně to stačí. Ale potom každopádně budeme taky potřebovat, koukám, že tady taky to chce oves na něco. Tady krejčí, který tady ty tkaniny udělá na oblečení a to oblečení se prodává za 13,5 tisíc, což je neskutečný, takže my budeme boháči po tomhle. Jako čeká nás toho ještě fakt hodně. Musíme tady postavit ještě pekárnu, do toho i mlíkárnu, kterou využijeme na výrobu tady těch výrobků, jako je čokoláda a sýr. Potom taky přádelnu, krejčí taky. Tohle to asi vynecháme, to asi úplně nepotřebujeme. No a to je všechno, no, takže se těšte na další továrny. Tyjo, ta obloha, cože? Vůbec třeba tady nic nevidím. No a v příštím videu bych chtěl si postavit další domácí zvíře a to poslední. Ať už to máme z fleku hotový. A to není nic jiného než krávy. Ty budou malinko dražší, jelikož tady největší výběh stojí přes 700 tisíc, což je neskutečný. A on mi tady nepíše, co to chce vůbec. Jo, budou to chtít určitě trávu nebo seno a tohle je, mám pocit, nějaká ta směs nebo něco takového. Jo, směsná krmná dávka, takže to bude docela náročný. Takže nejspíš možná v příštím videu si ještě nebudeme kupovat nějaký lepší stroj, jelikož na to nebudeme mít. Já potřebuji našetřit teď aspoň nějakých milion, aby jsme se do příštího videa vešli. A příští video bude dost, ale dost zajímavé. Tak jo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, čus.